Tak, co pak toto máme za breaking news? Alternatives. Oh! Wait, what? Oh, shit, ty vole, what the fuck? By mě zajímalo, kdy to vydají, ale teď tady na to koukám, teď tady Klá poslala ten animated series. Shadowlands Afterlives. To je něco podobné jako Warbringers, hned se na to koukneme, to je evidentně pouze trailer, ale zajímalo by mě, kdy to vydají celé. Koukni na to videjko, hned na to koukneme. Je to pouze trailer, nejde nic speciálního, já vám to tady pustím, tam tady tohle, a jdeme se na to vrhnout. Hned na začátku vidím Utera, takže už teď se můžu rozkecat. Pojedeme na Clouda, víte, jak se říká, pojedeme na Clouda, tak pojďme. Já bych to možná nechal pustit úplně celé a budu to rozebrat nějak více do detailu. My home. He destroyed my home. Murdered my people and my king. He must be punished. For Ardenry. Welcome to Bastion. To the good people of Eldrath. Okay. Maldraxxus must stay true. If we fail, the Shadowlands will fall. Oh, krás. Light, save my soul. Afterlives, ty kráso. Já se těším. Ty vole, teď na to koukám. Jaj. Premier. Oh, wait, premier. Jakhle to premier bude ukazovat takže od 27.8. Budu vědět, co budu dělat ten den. Budu čekat, budu waitovat, dokud to nevíde. Budu furt dokola refreshovat YouTube, dokud nevíde první ten. A hned na to pojede ten. Hned na to pojede reakce na YouTube. Instantně. Jak bych tohle rozvedl? OK, je to 50 vteřin. To je, počkat, takže to je za 3 dny, jak mi to vychází, ty vole. Kdy budeme streamovat? Budeme streamovat jeden den předtím. Uděláme si ten editing stream, to by mohlo být celkem pogu. A potom se vrhneme na ty afterlife hned den poté. Možná bych to mohl aj streamovat, co vy na to? Možná bych mohl streamovat premiéru. No je špatný nápad. Tak či tak, kurva jsem natěšený a rozklepený. Jako já se na tohle těším, to je lore, hele, tohle je lore, co tady potřebujeme rozvést. Takže, máme tady Utera, jako první záběr, nic speciálního. Hodíme se tady Utera, který tu říká. Nevím, jestli to actually on říká, ale... Se mi nezdá, že to ani říká, ty vole, Uther, ty vole, ten má úplně ničí hlas. No whatever, zničili můj domov. Tady jsme měli záběr z Ardenweldu. Jo, je to Uther, jsem byl přesně jistý tím zvukem, ale ty už to poznávám. Maldraxxus, tady máme samozřejmě draku, předpokládám, že to bude ona. Denathrius, nějaká gargoyla, tady nějaký ten, low commander. He must be punished. Winter Queena. Vůbec nevíme, co tady bude, nevím, jestli. To zní jako Illidan. Oni mají, nebo je to ten stejný, nebo to podobně, ale Utter myslím, že nějak tak podobně zní. Je tady hodně věcí, které musím to, nevím, co je tady tohle vůbec, to je nějaký ten, z té nové rasy, která je vlastně Ardenweald. Tady máme orka. Orka, který je tady evidentně mučený někde v Revendretu, protože tohle jsou samozřejmě služebníci toho Denathriusa. Maldraxxus, draka. Welcome to Bastion. OK, Uther. Tohle část se hrozně těším, musím říct. To bude asi prostě, jak se Uther stal tím, jak lidi říkali, šmoulou, ty vole. To je takové debilní přirovnání. Ale šmoulou, když se stal šmoulou, takže tady asi jak ho vymyli vlastně ty Kyriáni, by se dalo, nebo chtěli ho vymít. Jedna z Kyriánek, možná to bude jeden z těch. Paragonu, jak jsme se dozvěděli právě, že v questovací lince. Beyond the Veil. To the good people of... Denathrius, a to by the way trošku stiším. Denathrius ukazuje tady o tom, že samozřejmě k dobrým lidem, ale vlastně jak zradil by se dal říct ty své lidi, nebo ona to nebyla úplně zrada, ale my jakože to hrdinové se nakonec přidáme proti Denathriusovi a ukáže se, že on ve skutečnosti byl zrádce, který se chtěl přidat na stranu Jailera a dodávat mu animu. A to je taky... OK, máme tu prostě draku, která tady bojuje. Darkness, Kyriáni, kteří jdou do Revendretu. Já to jakože můžu takhle jenom po scénách prostě to rozebrat, jako samozřejmě nemáme vůbec žádný ten, nemáme žádný kontext tomu, ale tohle jsou Valkýry, nebo Valkýry, Kyriáni, kteří jdou směrem do Revendretu. Opět někdo z Ardenweldu, neznáme tady tuto postavu, nejsou si jistý, kdo to je. Kyriáni. Ventyrové. Opět draka. Říká vlastně, že o tom, že když selžu, předpokládám, že ty jednotlivé kovenanty, tak
se rozpadne prostě Shadowlands. Když se lžou Kyriáni, rozpadne se Bastion, když samozřejmě se lže Draka a to, co máme ohledně Primus, jak jsme se dozvěděli, hrdinové, tak samozřejmě se lže ten Maldraxxus a se, tak to prostě pokračuje. Light, save my soul. Light, save my soul. Wow, wow. Dokáže někdo říct, co je tohle za scénu? Dokáže někdo poznat, co je tohle za scénu, protože tohle není z Shadowlands. Tohle není z Shadowlands. Tohle jsou jsou to westerny? Prostě Lordaeron. Westerny, myslím, že westerny, můžete vidět ty mlýny. Jsou to Western Plaguelands, jestli se nepletu, nebo to jsou easterny, nejsou si přesně jistý. Ale tak či tak je to Lordaeron, když Arthas zautočil ze svojí armádou. Tohle je Arthas a tohle je Uther. Uther, který vlastně chránil urnu jeho otce. Samozřejmě všichni znáte Terena Semenethila. Trošičku z lore, trošičku ze starého lore, ale bránil vlastně urnu. A toto je vlastně vzpomínka na to. Vzpomínka na to, jak zemřel. Potom to asi, ono to bude asi navázáno. Předpokládám, že tam bude celá epizoda o Utherovi, takže... Tak, bude to tak, jakože bude to udělané prostě, že tam bude celá, bude tam celá epizoda o něm. A bude se, dozvíme se o tom, jak zemřel, jak už všichni víme, a potom jako něco pokračovalo. Takže tady máme armádu, armádu nemrtvých a Afterlives. Výborné zakončení. Výborné, úplně úžasné zakončení, ty krása. Já se na to tak těším. Hrozně moc se těším. Nevím, jestli to budu streamovat, jak to bude vycházet za 3 dny, ale rozhodně to uvidíte na YouTube. Uvidíte totální rozbor. Pojedeme do toho Boss Deep, tady na to se rozhodně těšte. More a Utherhold, ok. God of Lore, říkám God of Lore. Znělo to jako Garrosh ten řev? Jo, no, ten zněl jako Garrosh, jo, ale to mohl být prostě ork. Orkové tak zní, jakože... A to je opravdu, jakože to je real Garrosh. Garrosh prostě ten řev. Ty vole, nepoužili to dokonce se cinematiku? Nebo to budu jenom já, ty vole, kdo si něco takového všimne? Proč se mi zdá, že to použili ty vole ze cinematiku? Siege of Ogrimmar, dám tady Siege of Ogrimmar. Tohle. Proč se mi to zdá, že to použili přímo z toho? Vteřinku. Tak to zakřičel prostě a najednou tady toto. To použili z toho. Nevíme, jestli to použili jenom na to, aby to reseknuli. Nevím, jestli je někdo, jestli si někdo tak moc všimnul toho a moc tak dobře zná cinematiky jako já a vůbec si všimnul, že je to řev přímo Garrosh ze cinematiku, ale je to úplně stejný řev, možná to bude Garrosh. Možná to bude Garrosh, hele. Kdo ví, možná to tam není jenom tak for fun a možná je to opravdu Garrosh, možná to není žádný obyčejný ork. To je úplně stejné. Úplně stejné to použili, jo. I got it. Uther, Kyriáni, Beyond the Veil, Denathrius, nějací jakože lokomonoři, kteří se postavili proti němu, Draka, Lies the Darkness, Kyriáni útočí na ten Revendreth, to je hodně důležitá věc, že oni vlastně ty reálmy se propojují a je tam právě že takový ten power struggle, jak se říká, počkej, já jsem se chtěl kouknout, ale tady, je to nevyhodí z Torghastu, je tam takový ten power struggle, takže to tam taky bude asi vysvětleno. A potom ta poslední scéna. Light, save my soul. Light, save my soul. Zabil Arthas. Světlo, zachraň moji duši. Ještě se mi líbí, jak jsou tady ty povoze těl, tyjo. Abominačka nejspíš nějaká abominačka, prostě síly, které útočí. Oh, to je luxusní. Jaj. Takže jo, tohle bude prdel. Já tohle bydvě dám na YouTube, já asi dám tady tohle krátkou část na YouTube, jak jsem tady dělal tenhle krátký rozbor. Ale jo, za 3 dny. Buďte tady, nevím, jestli to budu přímo streamovat, anebo jestli to budu dávat na YouTube, nebo jakože budu dělat z toho rozbor, ale s velkou pravděpodobností z toho bude stream, takže přijďte se podívat, budeme to tady rozebírat, pojedeme balls deep, tohle bude prostě lore master, nikdo nebude chodit k Honzajovi, na rovinu vám říkám, jestli někoho uvidím o Honze, u jeho rozboru, tak máte u mě ban. Ale ne, prostě pojedeme prostě, možná bych ty vole mohl i s Honzem si k tomu sednout ty vole a pokecat. Možná jsme mohli udělat nějaký ten kop, ty vole. To byl celkem pogu nápad. A jo, tohle by bylo všechno. A my jdeme pokračovat v Torghastu. Takže já to tady zavřu. A jdeme pokračovat v Torghastu.